Lucka po práci ráda jezdí na kole nakoupit na farmářské trhy a do svých oblíbených obchůdků. Pokud může, vybírá si stezky, na kterých se nepotká s auty. Jedním z takových míst je stezka pro cyklisty. Zde jezdí vpravo a sdílí ji nejčastěji s koloběžkáři, bruslaři a dalšími. Občas zde potká i chodce, který je buďto nepozorný, nebo nemá kudy jinudy jít. Nic si z toho nedělá, jen včasným zazvoněním na sebe upozorní a bezpečně ho objede. Lucka by si ale přála, aby i chodci měli svůj prostor, třeba jako na dělených stezkách. Musí tady být pro každého vyhrazený prostor s šířkou minimálně 2 metry. Lucka ví, že musí respektovat svou část stezky a že chodci budou mít zase tu svou. Bohužel to ne vždy funguje. V případě velkého provozu jsou i 2 metry málo. Problém je, když je na stezce hodně lidí, kteří se třeba zapovídají a nesledují cestu. Lucka má sice dělené stezky ráda, ale jenom tam, kde je dost místa. Když je místa méně, jezdí raději po stezce sdílené. Sdílené stezky jsou sice náročnější na pozornost a vzájemnou ohleduplnost, ale v malých šířkách jsou pro všechny příjemnější. Zákon praví, že by se lidé na kolech měli držet pravé strany a chodci levé, ale málo kdo to ví, takže nezbývá, než dávat pozor. A nejlépe se držet blíže středu. Zároveň platí pravidlo, že na stezce se vzájemně nesmíte ohrozit. To vyžaduje vzájemnou ohleduplnost. Lucka nejede rychle, chodce objíždí s dostatečným odstupem a občas na sebe upozorní včasným použitím zvonku. Pro chodce platí to samé, sledovat provoz a umožnit cyklistům průjezd. A dávat pozor, pokud mají psa na vodítku, aby nebylo přes stezku. To by mohlo pro Lucku skončit kotrmelci. I Lucka už viděla značku, která povoluje cyklistům vjezd na chodník. Udělalo jí to radost, protože jsou totiž úseky, kde je chodník široký a často prázdný a ona i přesto musí jet ve vozovce plné aut. Teď už ví, že když uvidí dodatkovou tabulku cyklistům vjezd povolen, může po chodníku jet, ale velmi opatrně, nejlépe rychlostí chůze, protože chodci zde mají přednost. Zákony obsahují hodně paragrafů, ale pravidlo vzájemného respektu a ohleduplnosti je pro Lucku ze všech nejdůležitější.